Investice do nemovitostí, byty, domy, pozemky. Všichni chtějí být realitní investoři. Každý chce dosáhnout takzvaného pasivního příjmu. Zdá se, že ceny pražských nemovitostí dosáhly svého maxima. Lze investici do nemovitostí stále považovat za výhodnou investici? Neblíží se náhodou další realitní krize a možná ještě větší, než tady byla v roce 2008? Víte, jak správně vyhodnotit, koupit a spočítat svou první investiční nemovitost? Odpovědi na tyto otázky a mnohem víc se dozvíte na mém pravidelném investičním semináři, který pořádám každý měsíc v Praze. Podívejte se na stránku investičníseminář.cz a budu se na vás těšit osobně.